Ahoj, rada pro maminky, kterou jsem dostala já, když se mi narodil můj synek, tak i hned v porodnici jsem tam poznala jednu sestřičku, takovou starší, nebyla úplně tak příjemná na všechny, byla ráznější, ale díky tomu si upoutala moji pozornost. No a ona mi, nebo nám tenkrát poradila balit miminko do houstičky. A když byste chtěli například videjko ukázat, jak vlastně zabalit do té houstičky, tak mi klidně napište do komentáře, že byste o ukázku stáli. A já asi na nějaké panence bych vám ukázala, jak vlastně to miminko do té houstičky zabalit. Jinak bych vás ještě chtěla pozvat do programu Angličtina pro nejmenší, který začíná od září, ale už se můžete přihlásit, protože otevřeme lekci Montessori učení. Je to vlastně učení o samostatnosti, je to vlastně hlavně pro vás, pro maminky a tatínky, abyste věděli, co, jak dělat, jak vlastně to své dítko vést a učit, aby to pro vás bylo příjemný a vlastně i to děťátko se postupně osamostatnilo, například v oblíkání, v jídle, v tom, kdy si bude uklízet třeba samo hračky v pokojíčku a tak, aby i vy jako maminka jste si mohli to mateřství užívat v radosti, v poklidu, nemuseli jste se úplně extra nějak hodně honit, aby opravdu jste si to víc užili, než abyste se trápili. Takže zvu vás dole v popisku, naleznete odkaz do programu a těším